Na podzim roku 1846 se nad skotskou Vysočinou rozhostilo zvláštní ticho. Ještě před týdnem stála pole zelená, stěžklá natí a lidé klidně čekali na úrodu. Právě tu, která je živila každou dlouhou zimu. A pak během několika dní všechno zčernalo. Listy opadávaly, jako by je sežehl oheň. Když rolníci holýma rukama rozrabávali zem, táhl odtud nasládlý puch hniloby a v dlaních jim místo tvrdých hlíz zůstávala černá slizká břečka. Choroba zachvátila skoro 3/4 horského kraje, samotnou Vysočinu i ostrovy kolem ní. Hladem bylo ohroženo zhruba 200 000 lidí. A tady je třeba mluvit upřímně, bez přehánění. Úmrtí bylo ve Skotsku znatelně méně než v sousedním Irsku. Jenže neštěstí přišlo z jiné strany. Celé vesnice se zvedly z místa a odešly navždy. Asi třetina všech obyvatel Vysočiny opustila domov mezi roky 1840 a 1860. Domy, ve kterých se po stovky let lidé rodili a umírali, zůstaly stát prázdné. Tyhle šedé, kamenné ruiny bez střech, zarostlé travou, lze ve Skotsku spatřit i dnes. A teď to, co se rozumu vzpírá. Celé tohle obrovské neštěstí dopadlo na lidi kvůli čemu? Kvůli nenápadné, hrbolaté kořenové plodině, kterou ještě nedávno skoro všichni kolem opovrhovali. Kvůli obyčejným bramborám. Abychom pochopili, jak vůbec mohlo k něčemu takovému dojít, musíme opustit chladné skotské pobřeží a přenést se hodně daleko, vzdáleností i časem. Vrátíme se zpět o nějakých 7000 let, ba i o celých 10. Vysoko v horách Jižní Ameriky, na hranici dnešního Peru a Bolívie, leží obrovské jezero Titicaca. Nachází se ve výšce zhruba 3800 metrů. To je výš než většina mraků, které vidíme ze země. Vzduch je tu řídký, noci kruté a denní slunce spaluje kůži. Zdálo by se, že je to mrtvé místo. Jenže právě tady, na těchto drsných březích, začíná příběh, který jednoho dne obrátí osudy celého lidstva. Jenže začíná zcela neslavně. Ten první, divoký brambor, se ničím nepodobal hlízám, na jaké jsme zvyklí. Byl drobný, velikosti ořechu, hořký na chuť a prostě jedovatý. Vědci dobře vědí, oč jde. Divoké hlízy jsou plné zvláštních látek, solaninu a chakoninu, ze kterých je člověku doopravdy zle. Tak se rostlina bránila všem, kdo ji chtěli sníst. A přesto dávní lidé kolem ní jen tak neprošli. Nejstarší stopy toho, jak se brambor začal využívat, nacházejí archeologové právě tady, v Andách. Droboučká zrnka škrobu přilepená na pradávných kamenných nástrojích na sídlišti přímo u jezera. Ale jak jíst něco, co tě otravuje? Lidé se ukázali být chytřejší než jed. Začali vybírat hlízy měkčí a méně hořké. Naučili se je máčet a v noci promrazovat na chladu, aby se zbavili hořkosti. A navíc, a tohle je čistá pravda, potvrzená badateli, ty nejhořčí divoké hlízy prostě namáčili do řídké jedlé hlíny. Hlína na sebe vázala jed a tak se i nebezpečný brambor dal jíst bez újmy. Plynula staletí, za nimi tisíciletí. Generace za generací lidé trpělivě vybírali to nejlepší z nejlepšího. A nakonec dokázali téměř zázrak. Vyhnali z rostliny hořkost a naplnili ji vydatným škrobem. Jedovatý plevel vlastníma rukama proměnili ve spolehlivou potravu. A pak se do toho pustily už ne jednotlivé rodiny, ale celé civilizace. Dávno před slavnými Inky vzkvétal u břehů Titicaky stát Tiwanaku. Jeho stavitelé vymysleli pozoruhodnou věc. Vyvýšené záhony, obklopené úzkými vodními kanály. Přes den se voda nahřála sluncem a v noci pomalu odevzdávala teplo, takže záhony nevymrzly ani v ledovém vysokohorském podnebí. Na takové půdě rostly hlízy tam, kde by se zdálo, že nemůže vyrůst vůbec nic. Pak přišli Inkové a pozvedli bramborářské řemeslo do nebývalé výše. Neměli 2 ani 3 odrůdy, ale celé tisíce, pro každou nadmořskou výšku, pro každou půdu, pro každý horský svah. A není to žádná hezká legenda. V Andách se dodnes zachovalo přes 4000 různých druhů brambor. Mnohé z nich dodnes pečlivě uchovává zvláštní banka semen v peruánské metropoli Limě. Inkové uměli i uskladnit úrodu do zásoby. Vymysleli chuňo,
Hlízy v noci zmrazili, pak z nich nohama vymačkali všechnu vlhkost a sušili je na slunci, dokud nevznikl lehký tvrdý kvádřík. Existovala i bílá odrůda, té říkali tunta. Taková zásoba se nekazila celé roky. Skladovala se ve státních sýpkách podél proslulých inských cest a těmito sušenými hlízami se sytily armády na dalekých taženích. Brambor v nejdoslovnějším smyslu nesl na svých bedrech celé impérium. A pak na tyhle břehy přišli cizinci z druhého konce světa, Španělé. Jeden z nich, voják a kronikář jménem Pedro Cieza de León, jako jeden z prvních popsal podivnou místní kořenovou plodinu ve své knize Kronice Peru, která vyšla v roce 1553. Samotné hlízy se dostaly do Evropy skromně, bez jakýchkoliv poct. První sudy s bramborami, o kterých se zachovaly záznamy, byly vyvezeny z Kanárských ostrovů do města Antwerpy v roce 1567 a španělský král Filip II. Poslal několik hlíz darem samotnému římskému papeži a v tom je celý ten hořký vtip. Pro dobyvatele, kteří z Ameriky odváželi lodě naplněné po okraj inským zlatem, byly nějaké hrbolaté hlízy úplnou maličkostí, bezvýznamnou drobností, na kterou ani nestálo za to se podívat. Nikdo z nich si ani neuměl představit, že skutečným pokladem, který vezou domů, vůbec není zlato, že tyhle nenápadné brambory zachrání před hladem víc lidí, než všechno jejich nakradené stříbro dohromady. A že jednou kvůli nim opustí celé vesnice na druhém konci světa, tam, v chladném Skotsku, kterým náš příběh začal. Brambor připlul do Evropy a Evropa ho přivítala s otevřeným pohrdáním. Abychom pochopili proč, stačí se na něj podívat očima tehdejšího člověka. Všechny obvyklé ctěné rostliny se pnou ke slunci. Pšenice se zlatí, jablka se nalévají, vinné hrozny zrají. A tenhle? Tenhle se schovává pod zemí, ve tmě, ve vlhku. Jeho hlízy jsou beztvaré, křivé, s jakýmisi podivnými očky, jakoby slepými. Ani hezký stonek, ani plod. Vyhrabej z bláta cosi hrbolatého a tohle se nabízí k jídlu? Ale nešlo jen o vzlet. Vězela v tom příčina mnohem vážnější a strach lidí rozhodně nebyl bezdůvodný. Botanikové si novou rostlinu prohlédli a zařadili ji do čeladi lilkovitých. A v této čeladi bylo dost nepokrytých travičů. Rostlin, jimiž se dal člověk zabít. Vycházelo to tak, že nevinně vyhlížející brambor má velmi špatné příbuzenstvo. A nebyly to žádné výmysly. Na světle zezelenalé hlízy a zelená nať brambor jsou skutečně jedovaté. Skrývá se v nich přesně ten jed, ze kterého je člověku zle. Lidé cítili nebezpečí útrobami, i když ho neuměli vysvětlit vědecky, a tak se mu vyhýbali. Ke strachu se přidal i naprostý zmatek v názvech. V roce 1597 popsal anglický znalec bylin jménem John Gerard brambor ve své knize, ale všechno popletl. Usoudil, že rostlina přijela z americké Virginie a nazval ji virginským bramborem a navíc ji smíchal dohromady s úplně jinou rostlinou, batátem. Není divu, že obyčejní lidé vůbec nechápali, co je to za podivnost a s čím se to jí. A tady je výsledek. Skoro 2 dlouhá století, celých 200 let, zůstával brambor v Evropě nikomu nepotřebným podivínem. Pěstovali ho v zahradách boháčů jako zábavnou zvláštnost, kochali se jeho skromnými kvítky, krmili jim prasata. Ale nabídnout tyhle hlízy člověku místo poctivého krajíce chleba znamenalo smrtelně ho urazit, naznačit tu nejbeznadějnější bídu. Brambor byl jídlem pro dobytek a pro zoufalé chudáky. A tečka. Tak by to šlo dál, kdyby nebylo lidí, kteří v nenápadné hlíze rozpoznali budoucnost. A první mezi nimi byl vlámský botanik Carolus Clusius. K hlízám se dostal díky zajímavému řetězci. Pamatujete na ty brambory, které poslal španělský král darem římskému papeži? Papež je předal svému vyslanci a od něj se brambor přes ruce učenců dostal až ke Clusiovi. A on udělal to, co před ním nikdo opravdu neudělal. Jako první popsal rostlinu pečlivě a vědecky.
V roce 1588 o ní namaloval jemnou akvarel a později v roce 1601 vydal podrobný popis ve Velké knize o vzácných rostlinách. Hlavní Clusiova zásluha ale není ani v knihách, ani v kresbách. Po celé Evropě měl rozsáhlou síť známých učenců a zahradníků, s nimiž se dopisoval. A začal jim rozesílat hrýzy. Do Vídně, do Frankfurtu, do města Leidenu. Brambory se z jeho rukou tiše rozšířily do zahrad různých zemí. Aniž by to sám tušil, tento klidný botanik spustil skutečné rozšíření brambor po celém kontinentu. A věc kupředu posunula, ku podivu, válka. V roce 1778 splanul spor o bavorské dědictví a dvě silné armády, pruská a rakouská, se postavily proti sobě. Jenže ke skutečným bitvám téměř nedošlo. Vojáci obou stran se zabývali hlavně tím, že vykopávali a snědli brambory z polí protivníka, aby sami nehladověli. Té válce se proto začalo říkat bramborová. A názorně ukázala jednu zásadní věc. Úrodu schovanou pod zemí je velmi těžké spálit nebo udupat, jako se pálí pšeničná pole. Brambory nejsou ze shora vidět, trpělivě čekají v zemi. A to znamená, že jimi lze spolehlivě uživit klidně celou armádu na dlouhém tažení. Vojevůdci si to zapamatovali. Brambory měly i druhého důležitého obhájce, přesněji řečeno obhájkyni. Švédskou hrabinku jménem Eva Ekebladová. V roce 1746 přišla na pozoruhodnou věc. Naučila se z obyčejných brambor vyrábět mouku a navíc z nich pálit líh pro různé hospodářské potřeby. Na tehdejší dobu šlo o skutečný objev. O 2 roky později, v roce 1748, byla za tuto práci přijata do Švédské královské akademie věd a Eva se stala první ženou, jíž se dostalo takové cti. A její práci posuzoval další velký milovník brambor, průmyslník Jonas Alströmer, který už od 20. let 18. století tvrdošíjně prováděl polní pokusy a snažil se Švédy přivyknout nové kořenové plodině. A právě tady se všechno spojilo. Švédsko v té době sužovala jedna neúroda obilí za druhou a objev hraběnky znamenal, že líh teď bylo možné pálit ne z drahocenného zrna, ale z levných brambor. Obilí se uvolnilo a šlo rovnou na chléb pro hladovějící lidi. Brambory se najednou ukázaly ne jako přítěž, ale jako záchrana. Před zraky úžaslých současníků se ubohé krmivo pro prasata měnilo v užitečnou, potřebnou a vážnou plodinu, kterou už nebyla žádná hanba dát rodině k jídlu. Koncem 18. století se zatvrzelá severní Evropa konečně poddala a brambory přijala. Led nedůvěry roztál. Nenápadná hlíza, kterou 200 let opovrhovali, báli se jí a považovali ji za jídlo pro zoufalce, se pomalu přesunula z odlehlých koutů přímo na jídelní stůl. Získala si důvěru, pomalu, přes strach, zmatek a tvrdohlavost několika odvážných lidí, kteří v ní uvěřili dřív než ostatní. Zdánlivě je tu šťastný konec. Příběh o tom, jak se z ošklivého káčátka stala krásná labuť. Chudí získali sytou a levnou stravu, celé národy přestaly hladovět, počet obyvatel Evropy začal stoupat. Všichni si brambory zamilovali a začali je sázet všude, naprosto a bezvýhradně jim důvěřovali. Jenže v této všeobecné lásce, v té úplné a bezohledné sázce na jednu jedinou spásnou hrýzu se skrývala past. Smrtelná past, kterou tehdy nikdo nezahlédl. A sklapne tam, kde náš příběh začal. Na chladných, větry bičovaných březích Skotska. Vraťme se tam, kde to všechno začalo, do skotské Vysočiny. Teď si ale musíme ujasnit to nejdůležitější. Proč ta pohroma zasáhla právě tyto lidi tak bolestně? A abychom to pochopili, musíme nahlédnout do let před katastrofou. Dávno před onou černou jesení se nad Vysočinou už stahovala tma. Majitelé pozemků si najednou uvědomili, že chovat ovce je mnohem výnosnější než lidi. Vlna se dobře prodávala, kdežto ze sedláků se toho moc získat nedalo. A začalo takzvané ohrazování. Drobní horští nájemci, kroftři, byli prostě vyháněni ze svých usedlostí, aby se uvolnila půda pro ovčí pastviny. Celé rodiny, jejichž předkové žili v těch údolích po staletí, byly vytlačovány na drobné políčka chudé, kamenité půdy u západního pobřeží a na ostrovech. Uživit se tam bylo skoro nemožné.
Nějaký čas lidi zachraňovala jedna živnost. Sbírali a pálili mořské řasy, aby z popela získávali látku potřebnou pro hospodářství. Pak se ale i tento výdělek zhroutil a krovtři definitivně schudli. A právě na těchto ubohých kouscích půdy se brambory staly pro tyto lidi už nejen jídlem, ale téměř jediným pokrmem. Nic jiného tu pořádně nerostlo. A teď si vzpomeňme na past, o které byla řeč dřív. Lidé vsadili na jednu zranitelnou odrůdu. Žádná rozmanitost, žádný záložní plán. Všechna vejce v jednom košíku. Když ten koš spadne, padat už nebude co. A on spadl. V roce 1846 přišla ona nemoc. Drobounká vodní plíseň s těžkým jménem, neviditelný nepřítel plující vzduchem a vodou. Během několika dní proměnila zelená pole v černou hníjící břečku. A v zápětí udeřila krutá mrazivá zima 1846 až 47. Začal opravdový hlad a po něm, jak už to bývá, přišly nemoci, cholera a tyfus, jež kosí oslabené a vyčerpané lidi. A znovu je důležité říci to upřímně, bez nadsázek. Ve Skotsku bylo obětí mnohonásobně méně než v Irsku, kde se táž pohroma proměnila v obludnou tragédii. A tady je důvod. Sem pomoc dorazila rychleji. Jako první vyhlásila poplach Svobodná církev skotská. Už na podzim téhož roku začala lidem rozdávat jídlo. Pak se objevily pomocné výbory ve velkých městech, v Edinburgu a Glasgow. Hladovějící nebyli ponecháni svému osudu. Ale tento příběh měl i temnou stránku. Ne všichni podali pomocnou ruku. Někteří v cizím neštěstí naopak spatřili příhodnou příležitost. Část majitelů půdy využila hladu jako záminky, aby se definitivně zbavila přebytečných lidí na svých pozemcích a vyháněla je násilím. A v roce 1851 založili dva úředníci zvláštní spolek, který horalům pomáhal odjíždět za oceán. Zní to jako bohulibá věc, ale mnoho historiků jej dodnes považuje jen za pokračování těch samých ohrazování, jen zaobalené krásnými slovy o milosrdenství. A tak se stalo, že hlavním důsledkem katastrofy nebyla smrt, ale odchod. Zhruba třetina všech obyvatel Vysočiny opustila za pouhých 20 let svou vlast. Odplouvali na lodích do Kanady, do daleké Austrálie a na Nový Zéland, do Spojených států. Při odchodu si tito lidé odnášeli svůj prastarý jazyk, písně i zvyky celého národa. A v opuštěné vlasti se vesnice jedna po druhé vyprazňovaly a měnily v ony šedé kamenné ruiny. Starobylý způsob života horalů, jejich klany a jedinečná kultura dostali téměř smrtelnou ránu, ze které se až dokonce nikdy nevzpamatovali. Zdálo by se, že po takové hrůze měli lidé brambory navěky proklít a zapomenout na ně. Stalo se to ale přesně naopak. Katastrofa nezahubila jejich dobré jméno. Uštědřila lidstvu tvrdou, ale nedocenitelnou lekci. Pohroma se nestala proto, že by byly brambory špatné. Pohroma se stala proto, že lidé vsadili na jednu jedinou odrůdu a závěr se nabízel sám. Je potřeba rozmanitost. Jsou potřeba různé odrůdy. Je potřeba ochrana proti nemoci. A víš, kde se našla záchrana? Opět v Americe. Vědcům se později podařilo vyšlechtit odrůdy brambor, odolné vůči té samé plísni, a pomohly jim v tom geny divokých příbuzných rostliny, mimo jiné jednoho mexického druhu. Vznikl tak pozoruhodný kruh. Nemoc málem zničila brambory v Evropě a záchrana opět přišla odtamtud, odkud brambory pocházely. A pak začalo to, co se nedá nazvat jinak než triumfem. Vědci, kteří zkoumají minulost čísly, spočítali jednu úžasnou věc. Rozšíření brambor po světě vysvětluje zhruba čtvrtinu veškerého růstu populace a růstu měst ve starém světě za 2 století, od roku 1700 do roku 1900. Brambory v doslovném smyslu nakrmily prudký rozmach lidstva. V roce 2008 vyhlásila Organizace spojených národů Mezinárodní rok bramboru a uznala ji za jednoho z hlavních pomocníků v boji s hladem na naší planetě. Podívej se na ní dnes. Brambora je 4. nejdůležitější potravinářskou plodinou na světě. Ustupuje jen kukuřici, pšenici a rýži.
V roce 2011 společně vědci z různých zemí rozluštili její kompletní genetický kód. V již známé bance semen v Limně se pečlivě uchovává více než 4000 odrůd. A brambora už dávno pracuje nejen v kuchyni. Její škrob se používá v papíru, v textilích, v lepidlech a dokonce ve zvláštních plastech, které se rozkládají bez újmy pro přírodu. A teď přichází závěr, ze kterého se tají dech. V letech 2016 až 2017 provedli vědci z onoho centra v Limně společně s odborníky z kosmické agentury neuvěřitelný pokus nazvaný Brambora na Marsu. V drobné hermetické schránce napodobili drsné marsovské podmínky a nasypali do ní půdu z přesušené peruánské pouště, té, která se na Zemi nejvíce podobá povrchu rudé planety. Ze 65 vysazených odrůd vzkrýčilo jen několik těch nejodolnějších. Ale vzkrýčili. A v tom je celá pointa. Budoucnost brambory jako první plodiny z daleného Marsu se zkoušela v Peru, pouhých několik set kilometrů od jezera Titicaca. Od těch samých břehů, kde si před 1000 lety dávní lidé poprvé ochočili hořký, jedovatý plevel. Tak se kruh uzavře. Cesta od drobné jedovaté hlízy ve vysokých horách přes říši Tivanaků a říši Inků, přes lhostejnost Španělů a dlouhý strach Evropy, přes umíněnost Clusia a hraběnky Eketblad, přes černá pole Skotska a slzy jeho po světě rozptýlených dětí, až k potravině, která se chystá dobývat jiné planety. Příběh, jenž začal u chladného Andského jezera, se tam i vrátil, aby vykročil ke hvězdám.